Namaste a vítám všechny ty, kteří mají slunce v paně, lunu v paně a nebo ascendent v paně při tomto výkladu. Pojďme se podívat, co vám vinčují karty pro rok 2018. Je tam taky trošičku snaha něco porovnávat, trošičku to přeskládávat podle svého, ale nakonec se podvolíte té energii toho nadcházejícího roku a bude to dobře, protože vám to pomůže odpoutat se od nevyhovujících a zejména pracovních podmínek. Je tady boj s energiemi, které vás doposud utlačovaly a přichází s tím více radosti. Do jara si potom nesete víc optimismu a jasného myšlení s tím, že si uvědomujete, že tam to místo, kde jste, je malé. Je tady zejména stěhování z venkova do města, takže ti, kteří jsou na venkově a uvažují o stěhování do města, mají tady příznivé karty. Přičemž je tady velmi dobrá energie pro rodinu. Ukazuje se rodina jako takové hnízdo odpočinku, lásky, což musím říct, že je zatím rarita. Doposud to nebylo. Ani u lvů, ani u raků, ani u blíženců, ani u bíků, ani u skopců, ryb, vodnářů či kozorohů. To tady máte takhle krásně vy, pěkně pohromadě. Přičemž zdá se, že i rychleji, a já bych řekl, že to má souvislost s tím, že jste pany, i rychleji tady lépe vstřebáváte informace ohledně financí, protože se něčemu budete muset naučit v tom roce 2018, dáváte to rychle do praxe. Zajímavé je, že jsou sice věci, které nechcete vidět, ale ty věci, které se točí kolem financí, si chcete dát rychle do pořádku. Konec konců vám může přijít i nějaké nečekané dědictví, a to po stařence nebo babičce, ale je to hodně spjaté s láskou, co znamená, to dědictví je tak nějak jako uspořádané, jako kdyby bylo po paně. Ano. Tím se vám otevírají nové začátky, protože vám to pomůže vyjasnit situaci, ve které jste, která není tak úplně špatná, ale z hlediska pany nemusí být velice uspokojivá. Může být méně uspokojivá, řekněme. Pojďme se podívat, co dál tu máme. No, musím říct, že se ještě podívám. No, v letním období to začíná trošičku zvláštně, jako takovou chmurnou náladou, že se musím vydávat na cestu, na kterou se mi nechce. Na tu cestu se vydávám, nevydávám se na ní sám, vydávám se na ní s manželem, s partnerem, milencem a podobně, ale mám tam odpovědnost za víc lidí, než jsem si vlastně ve skutečnosti představoval, což mě oklešťuje v podstatě o nějakou radost, ale je vidět, že to nakonec radost ve výsledku všem přinese. Je tady zajímavé také to, že partner se víc soustředí na budoucnost a na to, jak se od určitých věcí odpoutat. A zatímco tohle to partner řeší, tak vy tu věnujete pozornost dětem, ale tak nějak víc v souladu se všema, že tam není váš nějaký úzkoprsý pohled na to, co to dítě potřebuje, ale snažíte se ho vyživit. A teď mi přijde, že to je doslovný i přenesený, že to může být pozornost něčemu, co má důležitost pro všechny, a nemusí to být dítě, může to být nějaký projekt, něco nového, co se začíná. Potřebujete hodně vaší síly. A ano, a taky mi přijde, že některé pany nevyjedou na tu cestu, kterou připravovali pro někoho jiného, protože se musí soustředit na vydělávání peněz, protože jinak tu hrozí, že tu dojde k nějakému zániku podnikání nebo k zániku něčeho, na čem jste dlouho pracovali. A je vidět, že to nemá souvislost s partnerem, že partner se v té věci také snaží. Spíš se tady ukazuje na útlak od okolí, může tam být silný konkurenční prostředí, může tam být nějaký nesplnitelný cíl, který nevychází z vás, ale vychází ze situace nebo z podmínek.
A pak mi přijde, že tady je takové lavírování, než objevíte svoji vizi. Jak si to představujete dál? V té vizi je opět zapojený partner, je tam zapojená druhá strana. Tady mi přijde, že je jako spokojenost, taková vnitřní spokojenost s tím, že jsem to takhle jako zvládnul, zorganizovat, sesumírovat, ochránit. Když se podíváme na období podzimu, tak je tady potřeba hodně energie a hodně síly, abych dal do pořádku věci papírově, oficiálně. Jsou tady i nějaké cesty s tím spojené a hodně komunikace na dálku přijde mi oficiální, takže přes datovou schránku, elektronické podpisy. Tady mi přijde, že byste se v létě na to měli trošku připravit, abyste pak na podzim to složitě nedohledávali, nezajišťovali. Takže všechno si tak nějak dopředu předpřipravit. A to vám pomůže se vydat tak nějak s větší odvahou do těch věcí, které vás na podzim čekají a že jich je tu požehnaně. Jednak vám se objeví nějaké zdravotní potíže, které vyplývají z přepracování, z přetažení, je tam hodně vnitřního vyčerpání, hodně stresu. A konec konců se vyjevují věci v pravém světle, konečně, zaplať pán Bůh. Přináší to poměrně dost velké změny, ale vaše energie, kterou si udržujete, takovou sebepečující energii, vám pomáhá se vyrovnat se ztrátami. Přijde mi, že ty ztráty jsou spjaté nebo napojené na maminku nebo na rodiče, obecně, když je toto obecný výklad, přináší to změny do partnerství, ale ve výsledku to přináší pozitivní změny. Jenom v tom úvodu je to dost šokující nebo dost stresující, ale ve výsledku to přináší ovoce všem. Hodně zajímavé jsou tyto karty, kde se poukazuje na iluzi, kterou si mohou dělat některé pany o partnerství, které mají, protože to, co se tady zobrazuje, je jakýsi podvod v partnerství. Je tady jednak to, že si muž vodí partnerku do domu a zároveň ta partnerka je milenka a je to nějaký dlouho utajovaný vztah a tadyhle je kolem toho velká iluze. Protože to je obecný výklad, tak bych se přiklánil spíš k tomu, abyste upřeli pohled do partnerství v roce 2018, abyste nic se nechávali náhodě. Když máte z něčeho blbej pocit, abyste to prozkoumali, neříkám být zbytečně podezřívavý, ale abyste se nenechali vodit za nos. Což myslím, že pany obvykle nedělají, nenechají se tahat za nos, ale v tom všem, co se tady děje, ještě může být něco skryté. U některých pan mi ještě přijde, že partner může mít jiný záměr než vy, co se týká bydlení. A tam je potřeba o tom hodně, hodně hovořit. Hodně. Když se podíváme do zimního období, tak do něj vstupujete v celku s takovou lehkou energií, ale je tam vnitřní vítězství, něco jsem dokázal. Dokázal jsem něco splatit, dokázal jsem něco dotáhnout do konce. Jsou tady určité prohry, se kterými jste vnitřně ale smíření, takže se odpoutáváte od těch proher. Je tady zaměření se na věci, které je potřeba zakončit, zejména v podnikání. A pak tady v té zimě, jako kdyby jste s lehkostí tvořili nějakou novou budoucnost, nový život, a vlastně rozhodnutí, ke kterému máte dojít, je hodně oživující vaši fantazii. Tady jako kdyby se v zimě rodil nějaký nový sen, ale je zajímavé, že to vychází teprve v momentě, kdy jste sami a když máte všechno udělané. Takže když si uděláte prostor, můžete začít snít o změnách, které uděláte, o lidech, se kterými chcete být, kteří vám dělají dobře. A pozor, tady je to také šmrcnuté do nevěry, tak možná se to nechte jenom v úrovni myšlenek. Tadyhle máme jisté zisky, které k vám už připlouvají a rozhodnutí, které můžete udělat, je potom už s důvěrou. To znamená, není postavené na žádné iluzi.
Protože ty karty hovořily tak, jak hovořily, tak i u vás zmíním to, že v roce 2018 se budou odkrývat hodně věci, které se tutlaly, zatajovaly, dlouholeté milenecké poměry a podobně. Jo? Takže to všechno se nám odkryje. Tak, podíváme se, co k tomu Anděla Hvězdného Avalonu, co akcentují. Odafiel. Ideál, avalonská krása, majetek, zisk, jsi mírotvůrce, hledáš tvořivá řešení, prožíváš život jako den na pláži, ale i hvězdy mají své kořeny. Buď připravený riskovat, ale neriskuj zbytečně. Hledej svou vizi, aby Andělé Hvězdného Avalonu mohli naplnit a na to se vám tvoří prostor v zimě. Takže zima příštího roku je jednoznačně pro vás nejlepší. Do té doby si urovnejte své věci v energii míru, a uvědomte si, že i vy máte nějaké kořeny a že někam patříte. Co se týká duchovních zákonů, které budou pro vás platit, máte tady kartu viny. Matčina prsa je jako princip nahoře, co znamená, skutečně si tady bude řešit něco se stařenkou, babičkou, s maminkou. Dole máme princip opilý muž myslí na pití, to znamená, vaši mysl budou okupovat takové myšlenky hříchu v uvozovkách. A když se podíváme, co z toho vzchází, tak je to černý strom ověšený zlatem. To znamená, v době, kdy se vám nedaří, se budete snažit dozdobovat svoji skutečnost tak, abyste se cítili dobře. Vina je téma toho roku. A měli byste si uvědomit, jakým způsobem vytváříte pocity viny v druhých lidech a jestli byste náhodou nemohli trošku ustoupit ze své polarizace dobra a zla. Tak takhle. No a my se uvidíme příští rok v dalším tarotskopu anebo kdykoliv během roku na mém YouTube kanále. Mějte se krásně. Namaste. Thank you.